Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Od loňského léta se do Hradce Králové rozšířily světoznámé sdílené koloběžky. Kvůli nim jsou od samotného začátku ve městě také potíže. Lidé se totiž chovají nezodpovědně a parkují je tam, kde nemají. Tím vznikl i spor na radnici, kdy na podzim podle vyhlášky města měl provozovatel vyznačit místa pro odkládání koloběžek a od letošního roku za prostranství platit. Ve městě jsou koloběžky dvou společností. Do současné doby nemá ani jedna z nich zábor pro odkládání koloběžek hotový. Jednu z firem se nám kontaktovat nepodařilo. Druhá se k celé záležitosti nechce zatím vyjadřovat. O problému prý ví a chystá k němu prohlášení. Cílem toho záboru je, aby zbytečně nezabírali více místa, než je potřeba. Ve městě aktuálně neuvidíte ani jednu koloběžku. Nezmizely ale kvůli zmíněným problémům. Firmy je z města stáhly kvůli počasí a plánované údržbě. Pokud samozřejmě nedojde k nějakým vytýčením, tak nebudeme po ní požadovat vůbec nic, ale neměli by do Hradce Králové znova přijít. Částka za umístění koloběžek po městě by měla být v řádech 10 000 korun za sezonu, dohromady od obou provozovatelů. Uvidíme, zda se do města koloběžky vůbec navrátí. Patrik Andejsek, televize V1. Začal týden, ve kterém se mění pravidla. Zatímco žáci ve školách budou testováni na covid jen jednou týdně, povinné testování se rozjelo u zaměstnanců ve firmách. Ti musí projít testem dvakrát týdně nebo v intervalu 3 až 5 dnů antigenními samotesty, které zajišťuje zaměstnavatel. Testovat se musí všichni, neočkovaní i očkovaní. Zaměstnanci OSVČ, členové orgánů právnických osob, dobrovolníci i dohodáři. Osoby samostatně výdělečně činné si testy zajišťují sami. Při pozitivním testu začíná 5denní karanténa. V případě příznaků covidu následuje PCR test, při jeho pozitivním výsledku izolace. Už rok a půl v Hradci Králové funguje projekt s názvem Reuse, který dává občanům možnost zbavit se nepotřebných věcí jako nádobí, knih, hraček nebo nábytku a zároveň tím i někomu pomoci. Věci totiž nekončí v popelnicích, ale za symbolickou cenu si je může kdokoliv odkoupit. Hradecké služby teď otevřely už 4. Reuse pobočku, a sice ve sběrném dvoře v Říční ulici u Labe. Jen za loňský rok se v projektu vybralo 65 000 korun. Ty šly na konto hradeckých městských lesů, které za ně vysazují nové stromy. V Hradci Králové v poslední době přibývá řidičů, kteří sednou za volant pod vlivem alkoholu nebo drog. Městská policie eviduje zároveň i stále víc nálezů použitých injekčních stříkaček. Zvlášť v poslední době neminul týden, aby strážníci v krajském městě nechytili řidiče, který si vylepšil náladu alkoholem nebo drogou. Těchto řidičů ve srovnání s loňským a předloňským rokem přibývá. Samozřejmě je to nebezpečné jak pro ty samotné řidiče, kteří se pohybují ve městě a vzhledem k tomu, že mají sníženou pozornost, tak ohrožují nejen sebe, ale ostatní účastníky silničního provozu. Řidiči navíc často nechtějí policii ani zastavit. Takový incident se odehrál třeba 5. ledna. Tento šofér nakonec naboural a chtěl utéct. Strážníci ho zastavili pouze hrozbou použití zbraně. Policisté následně zjistili, že na rozdíl od řidičáku má 35-letý řidič pozitivní test na amfetamin a metamfetamin. Strážníci také stále častěji musí ve městě sbírat použité injekční stříkačky. Můžeme konstatovat, že i sběr injekčního materiálu, který si městská policie eviduje, má ta čísla zvyšující se. Jen za loňský rok bylo sezbíráno nebo policií oznámeno 1190 nálezů. A bohatá sklizeň zdá se bude pokračovat. Už nyní mají strážníci pozbíraných 120 dalších kousků. Patrik Andejsek, televize V1. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.